Jmenuji se Pavel Václavík, jsem šéfkuchař z pahotelu Lanterna ve Velkých Karlovicích. Společně si ukážeme, jak z vyzrálého hovězího vysokého roštěnce připravit luxusní steak. Jeho přípravu určitě zvládne každý z vás. Maso vybalíme a necháme minimálně 30 minut takzvaně narechnout. Během této doby maso chytne pokojovou teplotu a můžeme s ním začít pracovat. Nikdy nepracujeme s masem přímo z lednice. Steak lehce omijeme a důkladně osušíme, aby nám lépe přijal koření. A při samotném grilování se nám na mase vytvořila krusta, která udrží veškeré šťávy v mase. Hovězí maso stačí pouze osolit a opepřit, abychom zachovali jeho chuť. Olivový olej masírujeme do masa. Dle libosti můžeme přidat čerstvě nasekané bylinky. Maso připravujeme na důkladně rozehřátém grilu. Pečeme z prutka z obou stran, aby se nám maso zatáhlo. Na stejku se během pečení vytvoří krusta. Do stejku během přípravy nikdy nepícháme, aby šťáva zůstávala v mase. A tuk? Ten během přípravy neodkrajujeme, protože právě ten dává masu chuť. Tuk můžeme dle libosti oříznout až při servírování. Po dopečení dáme maso dopéct na roštu do rozpálené trouby, kde se nám steak dokonale a rovnoměrně dopeče. Vypadají nádherně, co říkáte, jen se zakousnout, ale ještě vydržme. Necháme steaky odpočinout, protože potřebujeme, aby se maso uvolnilo a veškerá šťáva se znovu rozprostřela po celém steaku. No a na zjemnění použijeme kousek másla. Nyní stačí už jen naporcovat. A nezbývá nic jiného, než vychutnávat.